Krásný dobrý večer, dámy a pánové. Doufám, že mě vidíte a slyšíte. Zkoušel jsem Caster, zatím to nešlo na YouTube a na těchto stránkách. Musím vyzkoušet nějaký jiný program. Takže dneska ještě tak to, ale zatím se to nepodařilo odladit, abych dokázal streamovat na více kanálů najednou. Přiběhl jsem k tomu teď před půl hodinkou, ale já to určitě odladím, abychom viděli i všechno ostatní a myslím, že se to nakonec všechno zdaří. Každopádně já bych vás chtěl moc požádat, ještě než se pustíme do dalších témat, které máme tady před sebou, jestli byste byli tak moc laskaví a sdíleli to video hned teď, protože pak, až to skončí to vysílání, tak už to nepůjde. Z nějakého důvodu prostě Facebook blokuje moje živá vysílání, a tudíž pokud jenom trochu můžete, tak vás požádám o sdílení, je to opravdu důležité. Jakmile skončím, tam se ta stránka v tu chvíli nenačte, pak půl hodiny trvá, než se to video objeví na mé stránce, pak se tam objeví, ale už to nejde sdílet. Současně bych vás chtěl moc požádat, jestli byste byli tak laskaví a v podstatě se přihlásili k odběru, i na naší facebookové stránce, kterou dávám tady do komentářů, jestli byste si tam dali sdílení, respektive sledování, chci říct, a ještě ke všemu ideálně nastavení do toho favorites, aby se vám to zobrazovalo vlastně co nejvýše v tom vašem přehledu všech těch událostí na Facebooku. Protože když to nepůjde tady, tak hold budeme muset vysílat tam a bylo by fajn, abychom se tam případně mohli přesunout a nestratili tady tuhletu úžasnou komunitu, která tady je, takže pokud můžete, tak prosím, prosím pěkně, zkuste si dát sdílení i tohohle toho kanálu. Potom jsou tam samozřejmě věci jaksi z YouTube, kde také můžete zcela jistě jaksi sdílet a strana pro opět, když si najdete na YouTube, tak budeme moc rádi, když si nastavíte to odebírání, já to tady taky ještě bleskově najdu, abych vám to mohl dát jako odkaz a mohli jste si na to pohodlně kliknout, protože prostě v tuhletu chvíli to vypadá, že nás sexy Facebook jen tak nepustí jednoduše, tudíž je nezbytné, abychom si našli i jiné kanály a abychom se k tomu dostali a aby jsme nestratili na sebe kontakt, takže jenom vteřinku, já tady udělám ještě link na ten YouTube a hned vám ho sem pošlu, abyste si mohli dát i odběr, tam to může být nakonec v podstatě nejjednodušší, protože skutečně se může stát, že nebudeme mít nejmenší problém si tam vysílat dokonce v tu chvíli, máte možnost to posílat i přes jiné platformy, nejenom přes Facebook a tak dále. Myslím, že to opravdu stojí za to, takže ještě mi dejte chviličku, abych to tady našel a hned se do toho pustíme, abychom to viděli. Vteřinku. Tak, už ten link mám a pošlu vám ho sem a opět bych vás moc poprosil, jestli byste si tam dali odebírání, budeme tam dávat další videa z našich různých tiskových konferencí a z dalších věcí, určitě to stojí za to. Takže pokud můžete, prosím pěkně, facebookové stránky strany pro i youtubeové stránky strany pro, dejte si tam prosím pěkně upozornění nebo respektive sledování, odebírání u YouTube, ať můžeme spolu dál komunikovat a já pevně doufám, že to vyjde. Jak říkám ještě jednou, pokud můžete sdílet teď, budu za to velmi rád, protože pak do vysílání už to asi nepůjde. A chtěl bych požádat, protože někteří z vás dokáží vlastně to video stahovat i v průběhu a následně vlastně nasdílet u sebe, tak prosím dejte ty linky také, ať můžou ty ostatní lidé je sdílet, jelikož se nás snaží opravdu asi zastavit za každou cenu, ale ono jim to stejně nevyjde, víme jak to je. Takže děkuji vám mockrát, moc si toho vážím. A budu rád za každé sdílení a samozřejmě za vaši podporu. To byla dneska krásná smrč, ne? Reichl všude.
Staré věci, prostě vykopávky, to je neuvěřitelné. Děkuji vám za tu vaši úžasnou podporu, že se tomu v podstatě jenom smějete, je to recyklace nějakých starých věcí. Do té doby, než byla sobotní demonstrace, nikoho to nezajímalo, najednou je to téma dne a je to opravdu vtipné. A já si s tím poradím, o to se nebojte a moc děkuji za to, že prostě na to vůbec nedáte, protože prostě to je snůška lží a výmyslů a člověk se tomu může jenom smát. To, že je to dělá nějaká tady psychicky narušená osoba, která už je pravděpodobně mnou posedla. ale to, že to začíná dělat mainstream média, to se dalo čekat. Tak vidíte, že oni to spustili v jeden den kanonádu a teď si myslí, že prostě vy si řeknete, Ježíš Mariano, co to je za člověka? No, 10 let staré věci, já už čekám jenom, teď už mě někdo psal, dej si pozor na svoje bývalé holky a uvidíš ještě, co ještě ze školy, tak prosím vás pěkně nějaký přiznání, jestli bych tady ještě měl udělat někde ze školy, že jsem někde něco, jak si, já nevím, sebral někomu lízátko, nevím, protože to už jsou naprosto směšné věci, úplné bláboli, ale Kanada je pěkná, že? Je vidět, že se bojí. Je ten strach je prostě obrovský, hmatatelný. Kdyby nebyl, tak prostě o nás nepíšou, ale vidíte, že se prostě snaží za každou cenu se dostat proti nám. Takže moc vám děkuju za sdílení, moc vám děkuju za důvěru, obrovsky si toho vážím, jsme prostě jedna komunita a jak vždycky říkám, jeden za všechny a všichni za jednoho. Já jsem dneska natáčel, o čem se mlčí u Standy Novotného, určitě vám dám link, jakmile bude venku, kde jsem se právě naprosto jednoznačně a jasně zastal pana docenta Miroslava Ševčíka. Podepsal jsem i petici, i otevřený dopis na jeho podporu, bez ohledu na to, že to je člověk, který má blíže k jiné straně, než jsme my, bez ohledu na to, že ta strana není úplně teď v současné době v nějakém přátelském nastavení vůči nám, ale tady tohle všechno musí teď stranou. Všechno teď musí stranou a všichni lidé, kteří tady to myslí dobře z tohle zemí, tak se musí spojit. A kdokoliv to nedělá, tak v podstatě jenom sabotuje to naše úsilí a pracuje pro tu druhou stranu. Když vidíte, že vlastně dneska někteří vlastenci u mě sdílejí ty samé informace, co Forum 24 a oba dva jsou úplně mimo, tak jenom vidíte, pro koho ti lidé pracují, jakým neuvěřitelným způsobem se to snaží sabotovat. A proto já říkám, že v žádném případě nenechám bez povšimnutí a bez vyjádření to, co se děje vůči panu docentovi Ševčíkovi. Považuji to za naprosto nemorální, nejenom ze strany médií, tam člověk asi už nemůže mít vůbec žádné iluze, protože ta reference ohledně toho, co se stalo na tom Václavském náměstí, je naprosto mylná, naprosto zásadně pomílená, lživá, vymyšlená. A docent Ševčík jasně na videu je vidět, jak tam přišel s tím člověkem, který byl zraněn naprosto nesmyslným, excesivním, brutálním zákrokem policie a dožadoval se tam zcela slušně toho, aby mohl mluvit se velitelem zásahu. Co na tom je pro Boha špatného? To je něco tak hrozného, se zastat člověka, který je zraněn a jít mu pomoct to vyřešit? Opravdu jsme už ve společnosti, kde člověk, který se zastane zraněného člověka, tak má být nějakým způsobem ostrakizován, má být kariérně ničen a pošlapáván. Nezlobte se, ale v takové České republice já žít nechci. Já myslím, že docent Ševčík by zasloužil obrovskou poklonu za to, že není lhostejný, že se sebral, vzal toho člověka a začal se prostě starat. Mohl jít domů, mohl říct, nezlobte se, víte co, já si půjdu po svých, vyřešte si to sám. A pokud my tohle připustíme, že teď ho budou ta média linčovat, včetně rektora, ke kterému se ještě dostanu, že ho budou linčovat, tak vám garantuju, že příště to každý ten člověk udělá. Protože si bude říkat, jo, já mu půjdu pomoct a zítra mě natřou tady v médiích, že jsem se někde přimotal do nějakého zásahu. Přece nemůžeme tímhletím způsobem motivovat ty lidi k tomu, aby byli lhostejní, aby se vyplácelo se radši do ničeho nemotat, protože v dané chvíli by mě to mohlo poškodit moji kariéru. To je něco neakceptovatelného. Miroslav Ševčík zaslouží prostě poklonu a pochvalu za to, že se zastal zraněného člověka, který potřeboval jeho pomoc. Nemusel to udělat a udělal to, šel do toho a já si ho za to vážím. A jestli kdokoliv cokoliv říká něco jiného, tak lže, je to hlupák anebo demagog. A říkám to se vší rozhodností. A budu za docentem Ševčíkem stát naprosto vehementně asi. Už jsem zmiňoval to, co předvedl pan rektor na Vysoké škole ekonomické.
který si jej zval na kobereček, aby mu vysvětlil, co na té akci dělal. A namísto toho, aby se nechal jaksi pustit to video, aby viděl, že jeho rektor byl napaden, bezdůvodně napaden zásahovou jednotkou, bezdůvodně, tak v tu chvíli naopak ještě mu nakládá na záda, vyzývá ho k rezignaci a k tomu, že by měl být odvolán nějakým akademickým senátem. Nezlobte se na mě, ale kde to jsme? Já vám garantuju, že kdyby byl pan docent Ševčík na demonstraci milionu chvílek pro demokracii a zachoval se stejně, tak je dneska hrdina. Hrdina všech mainstreamových médií, píšou o něm všude, jak je neuvěřitelně úžasný, jak je báječný, jak se zastal někoho a podobně. Dostal by ještě nějaký řád. Ale protože na té špatné akci, na akci, která prostě je těmi médií dehonestována za každou cenu, tak naopak je ještě v podstatě pomlouván. A to je něco, co prostě nemůžeme připustit. Já jsem to dneska říkal u toho Standy Novotného. Prostě pokud pustíme ty lidi, tak za chvíli si dojdou pro nás, pro všechny. Bez ohledu na to, v jaké jsme straně, bez ohledu na to, jestli spolu ve všem souhlasíme nebo nesouhlasíme, pokud se nezastaneme jeden druhého, nakonec si dojdou pro nás, pro všechny. A proto to dělám, zaprvé znám docenta Ševčíka, vím, že je to slušný člověk a vím, že prostě se ničeho nedopustil a v žádném případě prostě nedám od toho ruce pryč a poskytnu mu jakoukoliv svoji podporu a pomoc se vší vehemencí. A říkal jsem to znovu, pokud pan rektor chce, abychom tam udělali demonstraci jemu pod školními okny, nedělá mi to problém. Můžeme to klidně udělat, protože prostě tohle je věc, která se nemůže tolerovat. Přece vyhazování z práce za občanský postoj, to jsme tady měli. Kdokoliv, kdo je starší než 45 let, tak si to pamatuje. Já znovu říkám, vzpomeňte si, puste si ten film Báječná léta pod psa večer, jak tam ten Vláďa Javorský říká tomu Ondrovi Vetchému, já přece nenechám v tak zodpovědné funkci nějakého politického dobrodruha. Vždyť jsme úplně ve stejné situaci. Když se na to díváme, když ten film byl natočen, to Báječná léta pod psa, a ten Javorský se tam k tomu Vetchému takhle choval, tak si všichni odplivávali, říkali, no to byla strašná doba, jež se vyhazovalo ze zaměstnání, protože se někdo s někým potkal nebo se choval tak, jak strana a vláda nechtěla. A my jsme tam zpátky, dámy a pánové, se vší parádou, v plné polní jsme tam zpátky. Prostě ne snaha nějakým způsobem diskutovat, snaha toho člověka zničit, profesně zdiskreditovat a zdehonestovat. A jestli tohle dopustíme, tak se nemůžeme divit. Pak se nemůžeme divit tomu, kam v tuhletu chvíli směřujeme. A kdokoliv dneska nedává ty ruce k dílu a nesnaží se pomoci navzájem těmhletěm lidem, tak vám říkám, že to je prostě člověk, který buď to je hlupák, anebo pracuje pro protistranu. Nic jiného mezi tím neexistuje. Protože znova říkám, teď musí tyhle ty rozpory stranou. Tyhle rozpory, které já mám osobně, musí jít stranou, protože prostě teď na to není čas. Teď jsme prostě pod palbou všichni a buď toho se na sebe navzájem zastaneme, anebo nikoliv, a pak říkám, že nedopadneme dobře nikdo z nás. Další téma, které mám, které je důležité. Dnes je 15. března. 15. března je datum, kdy na naše území v roce 1939 vstoupila okupační vojska nacistického Německa. Velmi smutná kapitola v dějinách České republiky, možná Československa v podstatě, i když Slovensko tehdy se den předtím odtrhlo. Ale každopádně pro Českou republiku velmi smutná kapitola. Rád bych připomněl i to, že v momentě, kdy se to stalo, tak v podstatě všichni jenom se dívali a nebyli schopni jakýmkoliv způsobem tomu odporovat. Ale to, co je nejdůležitější, já jsem dnes neviděl v médiích, napříč všemi médií, jedinou připomínku toho, že se tak stalo. Nedíval jsem se na televizi, ale procházel jsem weby a čekal bych, že se dozvíme, že dnešek je tím dnem, kdy v podstatě k nám vstoupila německá okupační nacistická vojska. Kdy v České republice zavládl na několik let, téměř na 6 let, vlastně 6 let, trošku déle, zavládnul nacismus. Čirý nacismus. Proč si to nepřipomínáme? Tak jako 21. srpen, kdy jsme byli okupováni pro změnu vojsky Varšavské smlouvy. Já myslím, že je jedno, z jaké světové strany na nás agresor zaútočil. Nebo ne, nebo už zase budeme přepisovat dějiny a budeme dělat, že se to nestalo, že 15. března není významný datum pro Českou republiku. Já si myslím, že je to velmi významný datum. Díky tomuto datu následně se rozpoutaly události, kde zemřeli 100 000 Čechů.
Statistiky se různí, ale určitě to je přes 300 tisíc. A podívejte se, co mají ty nacistické, ta nacistická vojska, 300 tisíc lidských životů Čechů a Slováků, kteří tady žili. Nezlobte se na mě, ale pokud si tohle nepřipomeneme, jenom z toho důvodu, protože prostě to bylo Německo a protože to byl nacismus, který se dnes v podstatě jaksi stává asi normálním, já tomu nerozumím, co se tady děje v téhle zemi, tak já tady s tím nesouhlasím a já bych chtěl tady z toho místa připomenout tento smutný den a chtěl bych apelovat na to, abychom si zejména tento den uvědomili, jak strašná zvěrstva a hrůzy přináší válka. A v žádném případě už nedopustili to, aby válka byla zavlečena na území naší země. Musíme udělat maximum, co je v našich silách, aby se nic takového neopakovalo. Je to skutečně smutná kapitola českých dějin a je třeba si ji připomínat. Bez ohledu na to, kdo... Pro mě prostě jsou ty věci skutečně... Já je vidím naprosto objektivně a naprosto rovně. A když vidím všechny ty připomínky v momentě, kdy je 21. srpen a najednou je 15. březen a nevidím nic... To se nic nestalo, to byla přece jeden z nejsmutnějších dní v historii České republiky. Den, kdybychom si měli připomínat, že válka je absolutní zlo. Absolutní zlo. A válku chtějí vždycky jenom politici a generálové. Nezažil jsem, že by chtěli válčit lidé. Ti lidé jsou do toho vždy vtaženi. Jsou to ti politici a ti generálové, kteří z té války těží. A já jsem pacifista, já jsem chci mír, já jsem člověk, který prostě odmítá válku za jakýchkoliv okolností. Neexistuje ospravedlnitelná válka. Vždycky je to selhání diplomacie a vždycky je to selhání zdravého rozumu. Vždy bezvýjimečně. Myslím si, že bychom si tohle měli připomenout skutečně velmi zásadně a je ostuda našich médií, že to nedělají. Zajímavé téma, zvláštní, že se tak děje. Prosím ještě jednou o to sdílení, kdo tady je, kdo teď přibyl. Protože znova říkám, jakmile to vypnu, tak už to nepůjde. A tudíž pokud to chceme dostat mezi co nejvíc lidí, tak vás moc žádám o to sdílení a zase těch, kteří jsou schopni to video stáhnout a poslat link potom do komentářů, tak aby udělali i to. Další téma, pan prezident Petr Pavel dnes předvedl alibismus toho nejtěžšího kalibru. Protože prostě podepsat zákon a říct, já mám pochybnosti o jeho ústavnosti, takže se nebráním ústavní žalobě, to přece normální, to není akceptovatelná věc, to je prostě chytrá horákyně toho nejhoršího, nejhrubšího kalibru. Prostě prezident má k dispozici právní odbor, tam sedí ústavní právníci a ty ústavní právníci mu řeknou ano nebo ne. A jestliže mu řekli, je to protiústavní, tak to ten prezident prostě nemůže podepsat. A pokud to podepsal, tak jenom ukazuje, že všechny ty jeho předvolební sliby byly jenom věšení bulíku na nos, nic jiného. Dnes mohl dokázat, že skutečně chce být prezidentem všech a že skutečně chce být nadstranickým prezidentem. Nikoli vládním prezidentem, ale nadstranickým prezidentem. A on tuhle příležitost promarnil. Zásadně ji promarnil. Je to chyba, je to hrubá chyba a v tuhle tu chvíli ti občané, kteří třeba k němu zlíželi s tím, že mu věří, že bude skutečně prezidentem všech a nikoliv jenom zase té provládní menšiny v podstatě, která tady dneska vládne, tak dnes musím říct, že patrně ztratili veškeré poslední iluze. Promarnil svoji příležitost. Tenhle zákon je zcela jednoznačně protiústavní, je schválen na bázi třech porušení, flagrantních porušení právních předpisů České republiky a prezident, který by byl nadstranický a prezident, který by byl strážcem ústavnosti a člověkem, který je tady pro všechny obyvatele České republiky, by ten zákon prostě a jednoduše vetoval. Nezachoval by se jako alibista, ale vetoval by ho. Garantuji vám, že kdybych seděl na prezidentském stolci dnes já, ten zákon by šel okamžitě. Ze stolu. Nemá cenu dál o tom jakkoliv polemizovat. Je to protiústavní zákon, je to nesmysl. Víte, valorizací důchodů ušetříme 19 miliard a proti tomu nám pan Fiala říká, že na navýšení rozpočtu obrany dáme 40 miliard. Tak kde chcete ty peníze radši vidět? V důchodech a v tom, aby je měli lidé, nebo že si za to koupíme nějaké tanky a nějaké obrněné transportéry, BVPčka, helikoptéry, já nevím co. Pomůže nám to? Opravdu to bude takový rozdíl, když tady budeme mít to 20 nebo 30 víc. Bude to znamenat nějaké zásadní vylepšení naší obrany, že kdyby nás někdo napadl, tak se ubrání. Je to absolutní nesmysl. A znovu říkám, prosím vás pěkně, můžu tady dát právní okénko, ta,
ten výklad toho, že 2% z HDP na obranu, že je to povinnost, je lež. Není to pravda. Není to pravda. To znění Washingtonské úmluvy mluví prostě a jednoduše jinak. Takže velmi promarněná příležitost. Možná jste dneska četli věc, která podle mého názoru opravdu nabývá na důležitosti, já už jsem to tady zmiňoval v minulém vysílání, ale ta finanční krize se začíná přesouvat ze Spojených států do Evropy a Credit Suisse není malá banka. Credit Suisse je opravdu obří banka a za situace, kdy Saudové z ní stáhli peníze a největší investoři řekli, že už jí žádné finanční prostředky nedají, protože tam jsou nějaké pochybnosti ohledně výkazů, tak musím říct, že to je situace, která skutečně začíná být znepokojující, protože ten dominový efekt, zejména v tom finančním a bankovním sektoru, je naprosto známý. Já už jsem to říkal minule, prostě může to nastat, prosím, buďte ostražití, ono to pak jde strašně rychle, strašně rychle. A už vidíme ve Spojených státech amerických, že kdo tam měl nějaké větší finanční prostředky, že se k ním nedostane, takže nechci vyvolávat paniku, v žádném případě ne, prosím pěkně, jenom je potřeba být ostražitý a já za sebe říkám, že jsem připraven vás tady v momentě, kdy budu cítit, že to opravdu nabírá nějakých jaksi obrátek, kdybyste měli nějaké, nebo kdyby vaše finance měly být v nějakém ohrožení v bankách, tak se pokusím, jak si vám to říct, v pravý čas, ale sledujte tu věc, je to opravdu zásadní záležitost, která tady v současné době začíná probíhat a nevěstí to nic dobrého. To už není malá banka. Credit Suisse je opravdu obrovská banka a v momentě, kdy začne mít problémy a začne se propadat tak, jak se propadá, investoři od ní dají ruce pryč, lidé na ní udělají rán, pošlou peníze pryč, tak to může být skutečně velmi zásadní hybatel a faktor, který rozjede dominový efekt. Takže prosím pěkně, buďme opatrní v tomhletom. Ale znovu říkám, prosím, sledujte mě, já se budu snažit vás o tom informovat průběžně dál. My připravujeme nějakou analýzu pro vás, abyste věděli, proč a z jakého důvodu se tohle děje a abyste byli orientováni, protože je nezbytné skutečně vědět, co za tím vším je. A myslím, že jedním ze zásadních důvodů je to, že prostě organizace nebo státy z organizace OPEC Plus a z BRICSu začínají stahovat svoje investice z Ameriky a z Evropy a to by mohlo být skutečně jaksi mít velmi neblahé následky. Takže sledujeme to pozorně, není důvod zatím k panice, ale s těmi finančními trhy a bankovním sektorem to může opravdu zatřást. No a to, co jsme hovořili a zase nám bylo řečeno, že strašíme, že nic takového se nestane, zvýšení daně z nemovitostí, opět dezinformace, pravda, vláda to popírala ještě na konci loňského roku, ještě letos na začátku roku popírala, že by sáhla na daň z nemovitostí, najednou pan Stanjura říká, že zdvojnásobí daň z nemovitostí. Já už jsem se k tomu tady vyjadřoval mnohokrát, nemá cenu to asi jakýmkoliv způsobem opakovat, ale zdvojnásobit, o 100% zvýšit daň z nemovitostí, která nad to byla vždy výhradním příjmem obcí, to znamená, že z toho žili obce a teď oni to chtějí zdvojnásobit a na stejnou částku si sáhnout oni v podstatě a vzít si do státního rozpočtu, tak to je prostě věc, kterou já nemůžu přijmout, ale ani na vteřinu. To je prostě nemorální daň. Za co to ten stát v podstatě tady jaksi chce ty peníze? Vždyť to jsou věci, které jsou naprosto normální. Někdo si za zdaněné peníze koupil pozemek, na tom si postavil dům, kde zaplatil DPH ze zdaněných peněz. To už je tolikrát zdaněné, ten majetek, ty nemovitosti, tolikrát, že je až nemorální, aby stát si z toho něco bral. A když už, tak rozhodně, aby to nezvyšoval. Víte, dneska, když jsem byl toho pana Soukupa, to je přetočené 21.25, to budeme vysílat, tak jsme se o tom bavili. On říkal, že pan Stanjura má balíček, kde bude snižovat výdaje státu a bude zvyšovat některé daně. Ale realita je taková, že on bude snižovat ty výdaje, které jdou do lidí, ne ty, které jdou do státu, ne ty, které stát by mohl a měl šetřit na sobě, na vakcínách, na obraně, na neziskových společnostech, na všech dalších těchto věcech, které prostě ten stát mohl ušetřit. Ne,
On bude sbírat peníze vám, to znamená, bude snižovat valorizace důchodu, bude rušit některé daňové slevy, bude posouvat některé další věci a to je prostě věc, která je neakceptovatelná přece. Oni vlastně říkají, my nebudeme šetřit, my sebereme ty peníze, které dáváme vám. Oni se neuskromní. Oni seberou ty peníze, které dávají vám a ještě k tomu přidají zvýšení daní, aby vám je, ještě ke všemu, ty, co už teď máte, tak aby vám je sebrali. Tahle vláda už prostě je v křeči. To je naprosto smrtelná křeč. Právě proto tak kope kolem sebe, právě proto lže všude, kde jenom může a je už opravdu napováženou, aby někdo si tady otevřel oči a řekli jsme, že tuhle vládu už přece nechceme. To není možné v tom dál pokračovat. Ta vláda porušila svoje předvolební sliby, porušila svoje programové prohlášení. Najednou máme 120 miliardový deficit a všechno to, co nám tady říkali, to, co kritizovali na Babišovi, tak oni dělají ještě horší. Nezlobte se na mě, ale tohle prostě už nemůže pokračovat. Proto prostě tady apelujeme na to, aby lidi otevřeli oči, aby prostě se nenechali zastrašit nějakou tou nálepkou té proruskosti, kterou se nám úplně zoufale pořád snaží někdo dát a myslím, že už je na čase opravdu tohleto jednoznačně odmítnout. Každý, kdo byl na té akci, každý, kdo si poslechl jakýkoliv projev, tak to prostě musí zcela jednoznačně vědět. Já vám teď sem pošlu dva odkazy, které bych byl moc rád, kdybyste sdíleli, protože právě z mé stránky nešli sdílet a to jsou odkazy na tu tiskovou konferenci. Jednou je to z Facebooku a po druhé je to z YouTube, ale je to právě z toho Facebooku strany Pro, takže by to mělo bez problému jít sdílet, protože ta tisková konference, myslím, opravdu stála za to. A já myslím, že každý, kdo si na ní podívá, tak už musí definitivně vědět, co se skutečně stalo, co se odehrálo té naší toho 11. března na Václavském náměstí. Je to věc, která je absolutně podle mého názoru už tuhle tu chvíli nespochybnitelná, která prostě podle mého názoru už nemůže být jakýmkoliv způsobem vyvrácena. V žádném případě. My jsme tam postovali videa, ukazovali jsme přímém přenosu. Musím říct, že tedy tam byla CNN Prima News, dokonce přišli i, nebo respektive napsali to potom hned na iDNESu, velmi vyváženě, tak jak jsme to říkali. A prosím pěkně, podívejte se na tu tiskovou konferenci. A pokud jenom trochu můžete, pokud vás o tom můžu požádat, tak ji rozešlete všem svým známým. Kdo má Facebook, tak ten Facebookový link. Kdo má YouTube, nebo mail, nebo cokoliv dalšího, tak ten YouTubeový link. Ať se na to lidé můžou podívat. Ať sami vidí na vlastní oči a slyší, co se tam stalo. Ad jedna, ta naše akce neměla vůbec nic společného s tím, co se poté následně stalo před Národním muzeem. Tam byla nahlášena jiná akce od jiného spolku, my jsme nemohli žádným způsobem to ovlivnit. Ad dva, na to, že tam chodí aktivista Slávek Popelka s megafonem a že vyzývá lidi k tomu, aby strhli ukrajinskou vlajku, jsme upozorňovali policii už před zahájením té naší akce. Jednoznačně, jasně a prokazatelně. Policie nám na to odpověděla, ignorujte ho. Kdyby v tu chvíli policie něco udělala, nemuselo se to stát. Ona mohla tomu incidentu zabránit a neudělala. To je naprosto jednoznačná věc. Další věc. Co se týče těch symbolů, těch Wagnerovců, my jsme podali trestní oznámení, protože chceme vědět, kdo to byl. Dodneška to nevíme, dodneška policie ty lidi neidentifikovala. Ale stejně tak budeme chtít, aby identifikovala a nějakým způsobem zahájila trestní úkony proti člověku, který tam měl vlajku Karpatské Siči. Protože Karpatská Sič je rovněž celá jednoznačně jasná extremistická organizace. Buď to budeme měřit tedy všem stejným metrem, anebo si řekneme, že jeden extremismus je v pořádku a druhý extremismus není v pořádku. Pro mě je v nepořádku každý extremismus. Česká republika si nezaslouží, aby tady byly tyhle extremistické symboly propagovány a otevřeně na veřejnosti noseny. A je potřeba, aby policie začala měřit všem stejným metrem. Když tedy Wagnerovce a když tedy písmeno Z, tak ale Karpatská Sič, tak pluk Azov, tak Pravý sektor. Naprosto stejně a férově a rovně. Protože to jsou zcela poměřitelné záležitosti. Možná některé ještě horší. Vyfotili si tam tři lidi, kteří tyhle symboly měli. Tři lidi, slovy tři. Ve 100 000ové demonstraci tři lidi. Já kdybych používal jejich falešnou argumentaci, tak řeknu, všichni členové ODS jsou jako Pavel Novotný a vyzývají tady k tomu, aby Češi, že by Češi si měli zažít válku a měli by jim být zavražděny a podříznuty ženy a děti.
Tak můžu říct, protože to je jeden ze členů ODS, tak můžu říct, všichni jsou takoví. Kdybych používal tuhle argumentaci vůči STANu, tak můžu říct, protože máte kauzu Dozimetr, Hlubučka a Redla, tak jste všichni zloději a korupčníci. Ne? Dva tam jsou z té vaší strany, tak jste všichni. To je prostě generalizace a paušalizace, která je nepřípustná, neférová a je to jasná snaha zdiskreditovat naši akci a udělat absolutní demagogický závěr, který prostě neodpovídá pravdě. A na té tiskové konferenci to zcela jasně dokazujeme. Takže prosím pěkně, určitě se na to podívejte a rozešlete to co největším počtu lidí a vašich známých, ať se mohou sami přesvědčit. A jenom řekněte, podívejte se na to, udělejte si závěr sami. Nijak je nemusíte přemlouvat. Jen ať si udělají závěr sami. To, co tam totiž rovněž vidí, je, že k žádnému útoku na Národní muzeum nedošlo. Přestože ta akce, která se odehrála u Národního muzea, neměla s naší akcí vůbec nic společného, tak je potřeba zcela jednoznačně říct, že ti lidé tam stáli, skandovali, dožadovali se něčeho, na což mají plné právo, snad ještě žijeme v demokracii, a celá ta interakce mezi nimi a policisty vznikla v momentě, kdy přišel velitel zásahu a dal pokyn k tomu, aby těžkoděnci vyrazili do davu. Kdyby to neudělali a zůstali v té linii, nic se nestalo. Nestalo se vůbec nic. To znamená, celá jednoznačným iniciátorem byl velitel zásahu, který dal ten pokyn a ti policisté tam šli, zbili jednoho muže, mlátili ho pěstmi naprosto surově a poté ho nechali jít, ani ho nezajistili. Takže oni tam dali několik ran pěstí a kopanců člověku, kterého pak ani nezajistili, tak z jakého důvodu? A já znovu říkám, a jsem za to velmi rád, že kolegové z ANO a z SPD iniciovali to jednání u bezpečnostního výboru Poslanecké sněmovny, že se to bude projednávat i na výboru v Senátu, protože tohle musí být vyšetřeno. Nemůžeme se vrátit do doby, kdy tady policie prostě beztrestně vletěla do demonstrantů a začala tam mlátit hlava nehlava lidi a zraňovat je, aniž by je potom zatkla. Co tedy měl udělat ten člověk? Jirka Havel s ním měl vysílání na paralelně.cz, můžete se na to podívat. Je to člověk, který je OSVČ, který tam o tom hovoří a hovoří právě o tom, že po tom zbytí se šel a potkal pana docenta Ševčíka a ten mu šel pomoct. To znamená, celý ten příběh se odehrál úplně jinak, než nám říkají média a než jak nám říkal pan Rakušan. Úplně, ale úplně jinak. Byla to čistá, jednoznačná lež. Naprosto jednoznačně a nemá cenu o tom dál hovořit. A je nezbytné, aby to bylo vyšetřeno a je nezbytné, aby z toho byla vyvozena odpovědnost pro všechny osoby, které se toho zúčastnili. Na prvním místě velitel zásahu, ale myslím si, že by měl nést odpovědnost i ministr vnitra, protože tenhle zákrok, pane Rakušane, tedy rozhodně profesionální nebyl. Chtěl bych vidět, jak by vypadal ten neprofesionální, že byste začali do lidí střílet, nebo je mlátit pendrekama, nebo co by byl ten neprofesionální zákrok. Tohle nebyl profesionální zákrok. Byly tam jasné excesy a je potřeba dneska si říct, že celá ta interakce a ten incident byl způsoben tím, že policie vletěla do těch demonstrantů. Nikdo se nikam neprobíjel, nikdo nechtěl zbořit Národní muzeum, nic takového není pravda. Prostě a jednoduše jste lhali. Zase znovu jste lhali a tentokrát jste byli při té lži přichyceni. Jak malí kluci jste byli u toho přichyceni? Všichni to už tuhletu chvíli ví. Musíme se skutečně vrátit k pravdě. A chci říct ještě jednu věc. A tu považuji za důležitou. Podívejte se na ten dvojí metr. Dnes vyjde zpráva nebo včera, že na Ukrajině na tanku byl hákový kříž. Smazne se to jednou větičkou, že je to pochybení jednotlivce. Takže když u nás tři demonstranti, které my jsme zjistili, že tam jsou, až podle nějakých fotografií, které jsme získali po celé té akci, to znamená, vůbec jsme o nich nevěděli v danou chvíli, kteří tam měli ty písmena Z a tu ruskou vlajku, notabene si myslíme skutečně, že to byli provokatéři. My jsme o nich vůbec nevěděli, tak u nás s šmahem je celá ta akce hodnocena jako proruská. Ale když na Ukrajině je hákový kříž na tanku, je to pochybení jednotlivce. Když je obraz Stěpana Bandery v nejvyšší radě na Ukrajině, tak se to smaže z Twitteru a dělá se, že už tam není. Nikdo neříká, že jsou tam po ní pojmenovávány ulice. To je všechno v pořádku. Ale u nás se projdou tři nějací lidé, kteří s námi absolutně nemají nic společného a hned jsme všichni házeni do koše jako proruští nějací kolaboranti. To je prostě tak dvojí metr, tak nechutný dvojí metr ze strany médií, které prostě lžou do očí občanů téhle země, že to až je neuvěřitelné.
Jak to, že tam je prostě hákový kříž a řekne se pochybení jednotlivce a tečka a u nás se projdou nějací tři a všichni těch 100 000 lidí najednou jsme proruští. Všichni, kdo vystupovali na tom pódiu, kteří neřekli pro Rusko ani jedno jediné slovo, tak jsme najednou proruští. Tohle je tak nechutné lhaní do očí tohoto národa, že je až neuvěřitelné, co si ta média mohou dovolit. Já znovu říkám, prosím vás pěkně, pokud můžete, nazdílejte tohle video. Já to dneska udělám trošku delší, abyste měli ještě trošku možnost to sdílet, protože jak to vypnu, tak už to zase asi nepůjde. Tak prosím pěkně, pokud můžete, sdílejte a sdílejte dál, protože je nezbytné, aby se tohle dostalo k uším a kočím našich spoluobčanů. Prostě je jednoznačné, že tady je dvojí metr, že my, když uděláme akci, která nemá s proruskostí vůbec nic společného, 100 000 lidí tam zařve, že tam nejsou kvůli Rusku, že tam jsou tam kvůli České republice. A oni si vyfotí tři lidi mezi 100 000 davem a hned to na nás obsáhnou na všechny. A vedle toho prostě to je jenom pochybení jednotlivce. Když je kauza dozimetr, ne, to není celá strana, to je jenom těch pár, tady pan Redl a pan Hubuček, my ostatní jsme čistí jak liliový květ. Tak buď to budeme měřit všem stejným metrem, anebo prostě tady už nežijeme v demokracii. A to, co předvádí mainstreamová média, je za hranicí absolutně všeho. A já s nima prostě půjdu do války, jsou to fake news, jsou to prolhaní lidé naprosto totálně a nemá cenu vůbec s tím dál o to. To, že mě to budou vracet všemi těmito výlevy, které oni předvádějí, je mi úplně jedno. Dokud já mám vás, dokud mám vaši důvěru, tak mě je to úplně jedno, protože už je nezbytné, aby někdo tady odhalil ty jejich lži. A tohle je prostě čistá, jasná, úplně brilantně čistá lež, u které byli chyceni. Nebyla to proruská demonstrace, nebyl tam žádný útok na Národní muzeum, způsobili to policisté, byl tam jasný exces a přesto, že prostě jsme neměli s tou akcí u Národní muzea cokoliv společného, protože jsme tam ani nemohli být, jelikož to tam mělo nahlášené jiné spolky, dva jiné spolky na tom místě, tak my jsme nemohli tam ani poslat pořadatelskou službu, ani nikoliv, tak je to přičítáno nám, to je demagogie toho nejčistšího charakteru. A já znovu říkám, přečtěte si ty naše požadavky, přestaňte nás nálepkovat a řekněte nám, který z těch požadavků je pro vás iracionální. Z energetiky, ze zahraniční politiky, z bezpečnosti a ze svobody slova. Vy tady nechcete mít svobodu slova, skutečně. Vy nechcete, aby občané České republiky žili v pocitu bezpečí, beze strachu. Nechcete, aby měli levné energie, aby jsme snížili inflaci, abychom zastavili tohle nesmyslné zadlužování, které povede prostě ke krachu veřejného rozpočtu, pokud se nedokážeme s tím nějakým způsobem zásadně vyrovnat. To už musí být systémové změny. Tyhle ty Stanjurovy balíčky, to nebude fungovat. Nebude to fungovat. Je to jenom nějaká snaha to na poslední chvíli učesat a odvrátit to nejhorší. Ale prostě dlouhodobě to nebude fungovat. Takže my nechceme nic pro ruského. A já opakuji znovu, já jsem člověk, který prostě je zcela jednoznačně pacifistou a odmítá zapojování do jakéhokoliv válečného konfliktu. Ron DeSantis řekl, floridský guvernér, který je mým politickým vzorem, tak řekl jasně, že Ukrajina není americkým problémem z jeho pohledu. A že Amerika má mnoho a mnoho jiných problémů a že mezi ty klíčové problémy rozhodně nepatří to, aby se zapojovali do územního konfliktu mezi Ruskem a Ukrajinou. Dámy a pánové, přesně to samé říkám já. Tak buď to je DeSantis, taky Putinův agent a proruský troll, anebo máme oba dva rozum. Tak si vyberte. Je to neuvěřitelné, co ta média předvádí, jakým způsobem se snaží pořád jenom nálepkovat. A znovu opakuji, žádné světové médium o tom nenapsalo, o té naší akci, jako o proruské akci. Žádné, pouze česká média. Jste lháři, Forum 24 jste lháři, jste fake news, jste lháři. Naprosto, totální, nejprolhanější médium, které tady je a všichni ostatní si s vámi mohou jít podat ruku. Málo které médium, čest výjimkám, tady ještě opravdu referuje objektivně a férově, protože vy neumíte nic jiného, než hrát tu takzvanou proruskou kartu, ale my s tím nemáme absolutně nic společného. Já to odmítám a prostě zcela jednoznačně říkám, že jste lháři a demagogové, kteří nemají jediný věcný argument. Každému z vás nabízím, každému z vás, pojďte si sednout a pojďte probrat ty požadavky, které jsme toho 7.2. zveřejnili. Jeden po druhém. A řekněte mi, se kterým nesouhlasíte. Řekněte mi to do očí, já se s vámi rád o tom pobavím. V závěru té tiskové konference jsme ad jedna upozornili na ten neuvěřitelný výrok Víta Rakušana, který řekl, že s námi nebude mít slitování.
A to je prostě věc, kterou já absolutně odmítám. To nepatří do demokratické společnosti. V žádném případě ministr vnitra s námi nemá mít jaké slitování. To je prostě člověk, který má sloužit občanům téhle země a ne s nimi nemít slitování s těmi, kteří mají jiný názor, než má on. To je prostě něco neuvěřitelného. No a v úplném závěru jsme vyzvali pana prezidenta Petra Pavla, aby alespoň ten svůj slib, že bude hovořit se všemi, dodržel. Protože my nejsme ti, kteří nechtějí naslouchat. My nejsme ti, kteří chtějí bořit. My jsme ti, kteří jsou k tomu jednání připraveni neustále. A já znovu opakuji z tohoto místa. Pokud nechcete, aby tady byly další protestní akce, a je úplně jedno, jestli je budu pořádat já nebo kdokoliv jiný, protože ti lidé už se prostě budou bouřit. A budou se bouřit z jednoho prostého důvodu. Protože s nimi nemluvíte. Protože jim nenasloucháte. Vy jim nenasloucháte. Ta vláda a prezident nenaslouchá lidem, kteří jsou nespokojení, kteří nesouhlasí se směřováním téhle země. A namísto dialogu, namísto vysvětlování si vlastních pozic, tak prostě přichází konfrontace a nálepkování toho, že jsou to nějaký proruští dezoláti a že jsou to nějací dezinformátoři a podobné věci. Je to nesmysl, je to lež. Ti lidé se bouří proto, protože s nimi nikdo nemluví. Nikdo. Ta vláda si uzurpovala moc téhle zemi, ta vláda si řekla, teď tady vládneme my, bez ohledu na to, co vy si myslíte, my máme 108 a my si tady 4 roky můžeme co dělat. A pak se diví, že ti lidé s tím protestují. Takže pokud nám dáte ten hlas, pokud nám dáte tu možnost jít odprezentovat to, co si myslí ta druhá polovina lidí, která není v podstatě ztotožněná s vládou, tak my jsme na to připraveni a žádné protesty tady nemusí být. A já to budu opakovat pořád. Žádné protesty tady nemusí být, pokud vy začnete poslouchat ty lidi, kteří prostě s vámi nejsou spokojení. A jsme připraveni, pan, naslouchat vašim argumentům. My v tomto znění odešleme oficiální dopis panu prezidentu Petru Pavlovi, protože prostě chceme, aby on dokázal, že on je schopen naslouchat. Pokud tedy tvrdí, že my ne, tak my říkáme, že my ano, a jestli tedy chce, tak my jsme připraveni naslouchat. Pokud budou mít relevantní argumenty, my jsme připraveni je přijmout. Není to prostě tak, že tak a tady to máte a musíte to všechno přijmout, nebo ne. Jsme připraveni o těch věcech jednat, o každé jedné z nich. Ale jestli nás nepřijmete, tak už nikdy neříkejte, že my nechceme naslouchat. Pak jste to vy, kdo nechce naslouchat. Pak jste to vy, kdo nechce jakýmkoliv způsobem vést dialog s protistranou. A chcete za každou cenu si prosadit přes cokoliv, přes všechny překážky, přes mrtvoly, svoji vlastní vládu. Chcete si prosadit ty svoje cíle, se kterými polovina, možná daleko víc už lidí dneska nesouhlasí v téhle zemi a vy chcete za každou cenu to vzít buldozerem. Takže pokud chcete, abychom se slušně dohodli, my jsme připraveni naslouchat celou dobu. 7.2. jsme řekli, že pokud nás vláda přijme, nebo kdokoliv z té vlády, asi teda ne paní Langšádlová, aby nás toho s náma moc nevyjednala, ale například premiér nebo jeden z vicepremiérů a projednali s námi ty požadavky, mohli jsme se dohodnout, nemusel být žádný protest. Ale pokud vás někdo neposlouchá a odmítá s vámi diskutovat, tak vám nezbývá, než se bouřit, než protestovat. Nezbývá vám nic jiného. Takže ještě jednou, prosím vás pěkně, pokud chcete, udělejte to, přijďte, my jsme na to připraveni. Každý jeden den si na to uděláme čas. A dokažte, že nejsme schopni naslouchat. Dokažte nám to. Pozvěte nás a pokud tam nepřijdeme a řekneme, my se s vámi nebudeme bavit, my vám tady prostě budeme dál dělat nějaké protesty a budeme vám to tady rozbít, tak pak to můžete říct. Ale vy jste nás k tomu stolu ještě nepozvali. A my jsme k tomu připraveni. Nejenom naše strana, jsme připraveni k tomu pozvat i další experty a lidi, kteří jsou třeba z jiných uskupení a podobně. Ale je nezbytné, aby se tady vláda začala bavit s opozicí. Pokud to nenastane, tak prostě ty protesty budou dál a je jedno, jestli tady bude Reichl nebo ne. Ty protesty budou pokračovat. No a co říct závěrem, dámy a pánové? Já myslím, že pokud každý, kdo má ještě alespoň špetku objektivního rozumu a podívá se na naši tiskovou konferenci, kterou jsme dnes odvysílali, na kterou máme nesmírně pozitivní reakce od vás, což je pro nás to nejdůležitější, ale i třeba ze stran těch našich podporovatelů a členů strany, že se jim to líbilo, že to byla jasná, věcná, úderná konference s jasnými důkazy. Každý, kdo se na to podívá, tak si musí udělat závěr. Kdokoliv tvrdí, že se tam nestalo to, co my jsme dnes ukázali na tom videu, tak prostě lže a nechce vidět pravdu. A je na čase, abychom tu lež už konečně ukončili.
My jsme připraveni k dialogu, oni s námi nechtějí diskutovat. Až začnou, pak se věci teprve můžou pohnout. A pokud nezačnou, tak ty protesty budou pokračovat a skončí to pádem téhle vlády. Není žádná jiná možnost. A co se týče toho zákroku, tak budeme chtít důsledné vyšetření, konkrétní závěry a konkrétní odpovědnost konkrétních osob. Jednoznačně a jasně, protože v tuto chvíli je zřejmé, že žádný útok na Národní muzeum se nekonal, že je to čistá lež a že k veškerým násilnostem došlo až poté, kdy velitel zásahu dal pokyn těžkoděncům, aby vnikli do davu. Bylo to zbytečné, hloupé, nedůstojné, nemělo to na té akci co dělat. Takže tohle je zcela jednoznačně pravda a každý, kdo má dvě oči, tak to musí vidět. Ještě jednou vás poprosím, pokud můžete, abyste sdíleli tohle video těm, kteří jsou schopni to stáhnout, aby to stáhli a poslali potom odkaz. Ještě jedna taková finta, že můžete sdílet o těch, kteří sdíleli. A teď asi předpokládám, že dalších 30 minut to video tady nebude, pak se zase asi někde objeví a budeme na něj moci navázat. A já doufám, že už na příště spolu sprovozním ten multistreamingový software, který nám bude moct umožňovat vysílat i na stranu Pro, i na YouTube. Prosím pěkně ještě jednou, kteří tady jste, třeba jste nechytili začátek, odebírejte prosím Facebook strany Pro, odebírejte YouTube strany Pro, ty linky tady jsou v těch komentářích, ať s vámi můžeme komunikovat i na těch dalších platformách, protože evidentně jsem asi v tuhletu chvíli public enemy number one, nepřítel, společenský nepřítel číslo jedna, co se člověk o sobě nedozví, to je úplná sranda. Jak říkala manželka, tyjo, já nevím, s kým žiju. Dámy a pánové, moc vám děkuju za vaši pozornost. Myslím, že dneska to byla opravdu důležitá relace a sledujte to, co se bude dít dál. Stůjte nejenom za mnou, ale za všemi lidmi navzájem, kteří chtějí tady prosadit změnu a kteří už nechtějí se dál dívat tomu marazmu, který tady vytváří a ke kterému směřujeme díky naší vládě. Je nezbytné, abychom teď stáli při sobě navzájem a nikoliv, abychom se rozbíjeli. Je nezbytné, abychom tím útokům čelili společně. Právě proto jsem se také rozhodl se vší vahou podpořit docenta Ševčíka a učiním tak u každého, kdo bude podobným způsobem nespravedlivě nařčen a kdo bude dehonestován, případně ještě nějakým způsobem mu bude vyhrožováno tím, že by měl přijít o svoji práci a o svoji kariéru. Jeden za všechny, všichni za jednoho, dámy a pánové. Moc vám děkuji, přeji vám příjemný večer a brzy se těším opět na viděnou. A zítra Litoměřice, nezapomeňte, 17.30 v Litoměřicích v hotelu Koliba. Budu se těšit, kdokoliv je z Litoměřic a cokoliv, přijďte. V Mostě to bylo zase úžasné, úplně plný sál, takže se budu těšit i do Litoměřic. Rozhodně zítra doražte, myslím, že to bude stát za to. Děkuji vám za pozornost, nesmírně si vás vážím, vážím si vaší důvěry, protože ta je pro mě vším, to je můj motor, a to je to, co mě dává energii a to, co mě v podstatě žene kupředu. To, že vy mě věříte. Je to pro mě obrovský závazek. Hezký večer vám všem a jak vždycky říkám, užijte si ho ve společnosti někoho, koho máte rádi. To je to nejlepší. Naschledanou.